Ahoj krásky, vítám vás dnešního videa a dneska je to rozbalování říjnovýho Brandon Boxu s Tomem. Super! A matry. Ještě, dneska je to nějaký těžký, hodně těžký. Jak těžký? No, nevím. Pilinky, pilinky. Hurá, piliny! Zítra se vysává, dobrý. A ještě. Ještě tady nejsem zítra. Takže, jako první, tady máme... Asi to půjčí. Apple Cider. Summer's By. Nějaká firma Summer's By. A to nějaký, počkej, to je ten nápoj z jablek. Že jo? Já nevím, tady to ani... To jsou nohama. No to je mi jedno, já to tady stejně nevidím jako. To bude nějaká zmenšenina, nebude, počkej. No, tady to má, ne. To... Ale to je Jumex zase náš, to je tady máš. A jo, tady počkej. Tady asi něco navíc. Co? Počkej. Máme problém, tady to fakt není to, co drží v ruce. Ale vážně jako ne. Vážně to tady není napsaný, to je problém. Třeba se tam dočítám, že to máme třeba zdarma k tomu, já nevím. Jako nevíme, co to je, protože dívejte, tady, ani tady, prostě ten výrobek, tady takhle pěkně zelený. Tak aspoň prostě ochutnáme, když nevíme, co to je, počkej, já se to dočítu tady někde. Jako, ať koukáme, ty jako... Cidr. Co? Jo, hodně vím. Voda je složení, voda jablečný, skvašený mož, cukr, takže to bude nějaký mož, takový prostě jablečný pitíčko. Pití nějaký, ale to ví, co to je, ani to nám to neukážou, to je hruza. Je to voní krásně. Jablko, to je paráda. Ale to je fakt výborný. Tak, třeba piju. Má to takovou, opak na konci, to má, ta hořká chuť na konci by tam být nemusela, ale jinak. A to přijde na konci jak víno. Na konci mě to přijde jako takový víno smíchaný s pivem trošku. S jabkem. Takový... Jako jablečný pivo. To ono to možná je jablečný pivo právě. A je tam někde napsaný. Píšou cidr. Tak se nechám. Ale je to dobrý, je to dobrý. Tak já si vytáhnu tady naši známou a dobrou značku. Jumex. Je to ananasový... Je to ananasový pití. Je to, jak jsme dělali předtím Brandnus Box na Jumex, na malou plechovku se švestkama. Taková malá, něco podobného jak tohle. Tak teď je to ve větším, je to ananasový. A píšou o tom, že je to autentická chuť ovoce, žádná konverzace, takže prostě 100%. Konverzace? Žádná konverzace se tady nekoná. Konzervace. Konzervační, no. Látky, no. Žádný konzervanty. Tak my tady konverzujeme furt, no tak. Dobře, takže je to... Koně, to mě Jumex. Taky jako láká. Máme a má to, hej, má to ale dobrý závěr, že to není taková ta klasická plechovka. Ještě takhle ukážu, klasická. Máme k tomu letáček. Super. Já to chci ochutnout. Dneska budeme takový přepití. Jo, chci ochutnout ještě to pivo. Mám celkem řízen, přišel jsem ze školy. Ale ono to je pivo, nakonec. Je to pivo. Aha, ono to má alkohol. Ale necítím ho, tam to je tak moc. Tak nakonec je to teda pivo, ještě předtím se vracíme. Už tady ukazuju, že tam je... Ňam. To vypadá jak... Teda vypadá, chutná to trošku jako... Když máte zavařený ananas, tak ta šťáva v tom... Kašta? Že jo? Je to přesně ta šťáva z toho ananasu. Trubku, kam nemáš moc dát. No, tak já jsem měl to pivo, no, tak... Jo. Je to hrozně sladký, no, prostě. Ne, není. No tak ty máš hrozně ráda takový sladký věci, jak se jako nějaký... Já bych to ještě klidně přisladila. Ježiš, to je výborný, to je výborný. Je hrozně na sladky. Jo. Tak jo. To bylo taky sladký. Pak tu máme... Herba. Nějaký bonbonky, tady ty želé bonbonky. Pomerančový bonbony sice moc, jako nemám moc ráda, ale je to se zázborem. A ochutáme. Jsou to z výběr z 15 byly ve spojení s esenciálním olej a extrakty. Unikátní příchuť vám zaručí dokonalý požitek. Tak máš taky nějaký dokonal. Jo, no, já ty pomerančový věci moc nemusím, ale
Taky na tohle není špatný. Nejsem. Není to špatný. Sice nemáme moc rádi pomeranč, ale je to dobrý. Já třeba o bombonu mám radši spíš takový ty, takový ty lesní příchutě, nebo maliny, jahody a nebo ostružiny, takový ty. Ale tohle nemá takovou tu hnusnou umělou chuť, tady to je takový lepší. A co, už ses nabadila to? Já vychutná. A já si tady vybírám šampaňský krtečkový bublinky. Páto jak šampaňský, je to s malinovou příchutí, bože. Mňam, a co je to druhá příchuť, co tady byla na výběr? To je nějaký modrý a tohle, co se nejlepší? No, malinový, no to si zase Lucka dá tebe. Co dáme někdy spolu? Můžeme si dát v sobotu spolu. Bochneme krtečkový bublinky. Proč je to v plastový lahvi? Je to v plastový lahvi. No právě proto, že to je v plastový lahvi. No právě proto, to je imitace. Oh. Celou zdobu myslela, že to je jako to. Teďka můžou pařit i všechny děti. S krtečkem. Už od malička můžou pařit. Kvídal jsi z krtka? Takže tady máme... máme tady bešamelovou omáčku. Jo, to na to je teďka furt reklama v televizi, takže... To mě zajímalo, jestli by to... Počkej, do omáček. Ideální na omáčky. Šampionovou, sírovou, koprovou. Koprovou děláme, takže zkusíme na koprovku. No. A tady píšou, že to je... Nový tekutý bešamelový základ. Se šetrným způsobem z mouky, másla a mléka. Vykouzíte z něj celou řadu omáček. No ty jsi už dneska něco vykouzila. Spálenou rýži a celý podpálený smradlý barák. Tak, já si tady vybírám. Klasický mentosky, je tam psaný, že to je duhový mentosky, dali tam rainbow, jestli teda je to duha, rainbow, doufám, rainbow je duha. Aby to se nebyl nějaký trapas. Takže duhový mentosky, to asi každý znáte, ne? Žvíká se to. Nežvíká, cumlá. Já to žvíká vždycky. Já to vždycky cumlala až do poslední. Já to vždycky žvíkal, žvíkačko. To není žvíkačka, to jsou bombony. Já to žvíkal, od malička jsem to vždycky žvíkal. A bombony se zlato cucale. No, já vím, já jsem takový trošku jiný, no. Mňam, ty jsou nejlepší. Já se tomu objedná, když je to to samý víceméně, že jo? Tak ještě něco je v rohu. Je to tak. Takže tady jsou knor bohatý šťávy. A, no bujony, no. Lahodná masová chuť. A tady to je, počkej, příchuť, tmavá masa, to je na tmavá masa a na světlá masa. Takže asi nějaký prostě, já nevím, dejme tomu kuřecí hovězí. No, píšou tady, nová bohatá šťáva knor je šetrné přípravy pozvolných společných vaření kvalitního masa, vybraných bylin, koření, cibule a česneku. Poskytne vám omáčku bohatou masovou chuť a správnou konzistenci. Výrobky mají vynikající chuťové vlastnosti, neobsahují látky zvýrazňující chuť. Přidávají konzervanty a barvy. My dneska budeme jenom prostě konverzovat. Takže klasické bujonky. Tady ty, my vždycky kupujeme takový ty v kostce, takže tady to bude taková novinka pro nás. Takže a já jsem to chtěla jako ochutnat, takže to je super. A já jsem se tady zadíval, protože jsem si to přečetl. Jsem kávová, taková tyčinka, je to prostě čokoládová tyčinka a neodolatelná tyčinka z belgické čokolády, takže to bude hrozně dobrá tyčinka, protože belgickou čokoládu jsem ochutnal v Praze, kde v muzeum čokoládovny, kde dělali výborný belgický čokolády a pralinky. Moc dobrý, doporučuji vám tam v Praze tam zajít. Sice jedna stojí, no, přes 30 korun, ale... Jako dobrý. A mě to chutná jako, kurňa, nevím, kofila nebo milena, něco takovýho, kaštan, ne? Tak milena. Kofila. Nevím, něco tady z těch, což já tam cítím prostě trochu toho rumu, mě to tam nechutná. Takže si to můžeš spápat. Děkuju ti, je to s kávovou náplň, tak to ti tam možná. No a poslední věc, co tu je. Je něco skleněného a je to... Tadá! Hořčice! Nějaký moc žlutý, tyjo.
To je nějaká extrémně, jako, extrémně žlutá hoštice. Bez konzervantů je dneska všecko. A máme dneska bez konverzace. Jo, jo. Pěkná voda, štisné semínko. Měla by to být normální, asi klasická plnotučná, bych řekla. Možná. Hoštice speciální. OK, to je něco nového. Takže, nevím, hoštice. Je to prémiová hoštice o jemně pikantní, příjemně kořeninou hoštici. Delikatéz, praktická skleněný obal, který je jako příloha k uzeninám masům okouzlí každého strávníka. Jo, na rohlík s nějakým uzeným. Už je to všecko. Už je to vše. Takže tenhle boxík je vážně nadupaný. Když jsem to protřepala, že by tam konečně nebylo pití. A nakonec samý pití, ale vybrali skvělý pití. Tak to je úplně výborný. Jako tenhle box byl... Jugo de piña. Tenhle box byl fakt jako skvělý. Musím říct, že všechno bude určitě dobrý, že se všechno spotřebuje. Jo, tady to je takový... Není takový to, no ještě počkám, abych to jako to, ale to je prostě takový to, to musím hned sníst. Až teda na ty bujony zjíst nebudu. No, to si budou dávat do polévky. Nebo do omáček asi ne. No, počkej, tady to ještě taky ochutnám. Tak všech, takže, ochutnávačka ještě. Ňam. Ňam. Tak dáme si ještě bonbon. A bonbonek, já myslím bonbonek. Šumy. Šumy. Šumí. A tohle je, to je prostě. To se prostě žvíká. To je klasika, nežvíká se to. Ty já myslím, že tenhle box je fakt skvělý. A je skvělý. Úžasný bonboní, prostě luxus, co byste víc chtěli. No. A pokud si vzpomenu, tak třeba natočím teda možná nějakou recenzi. No i když, jako, já jsem vám víceméně řekla, jako, co tady většina chutná, tak jako bujon, nevím, jako, co říct o bujonu. Bujon chudán, je... chutná jako bujon a je dobrý a slaný. Axel, prostě co fakt super boxík. A my se s vámi těšíme zase u dalšího otvírání. Mějte se krásně a ahoj. Čau.